Ahoj. Trošku bordel, co? No, dost bylo srandy. S tímhle pracovním miláčkem jsem strávil 14 hodin čistého času. Je to vozidlo kominíka a tak je černota všude, kam se podíváte. Nicméně někdo ve FOV počítal s tím, že Caddy je primárně pracovní vůz a tak ho osadil převážně tvrdými plasty, ze kterých jdou nečistoty poměrně dobře odstranit. No, a tak se kochejte dál tím, co se dá i s takovýmhle hnusem udělat. Všiml jsem si, že mi tady v revíru řádí škodná a tak bylo na čase se zase připomenout, že tady jsem já a nemusíte kvůli čištění vozu, keramice, renovaci světel jezdit do Českých Budějovic. Nemá to prostě smysl. Díky za vaši pozornost a budu se těšit na vaši případnou návštěvu. Pokud máte zájem o některou ze služeb, neváhejte mě kontaktovat. Kontakt naleznete v popisku. Díky.